Jihlava získala tramvaj, která jezdila před více jak 100 lety po ulicích města. Nyní se připravuje její rekonstrukce. Nicméně do vypsaného výběrového řízení se zatím nikdo nepřihlásil. Jihlava zakoupila tramvaj, která ve městě jezdila od roku 1909 do roku 1948. Dalších 8 let sloužila ještě v Opavě. Takhle vypadala, když začínala jezdit, a tak to vypadá nyní. Proto ji čeká oprava. Magistrát města Jihlavy připravil výběrové řízení na renovaci. Do tohoto výběrového řízení se nikdo nepřihlásil. Za její současný stav může i fakt, že od roku 1975 sloužil vůz jako seník soukromníkovi ze Slavkova u Opavy. Je dost možné, že nejprve necháme zrenovovat skříň samotnou a nezávisle na tom se bude hledat buď originál nebo replika nebo věrná napodobenina podvozku. V tuto chvíli se vůz nachází v hale patřící městu a čeká, až se zahájí práce na jeho opravách. Co s ním bude potom, se ještě přesně neví. Budoucnost tramvaje ještě není 100% jistá. Jedno ze zamýšlených míst by mohla stát je zde, na opraveném mostě u Jánů. V tuto chvíli se také přesně neví, kolik bude renovace stát. V rozpočtu města je na renovaci tramvaje zatím vyčleněno 1,5 milionu. Neříkáme, že to je konečná částka, nicméně to je úvodní částka pro vůbec zahání té renovace. Se mi to líbí, že třeba tady bude stát ta tramvaj, to je jako hezký, ale asi za míň. A dalo by se využít jinak, no, na životní prostředí a okolí tady. Trochu parky. Pro mě je důležitější, kdyby mi sehnali místo ve školce. Je věcí názoru, jak se zachovat k vůbec první tramvaji, která kdy v Jihlavě jezdila. Radnice v tuto chvíli zastává názor, že tramvaj za renovaci stojí. Pro R1 Jih, Libor Pokorný.